Tak čau, tady je Michal, vítám vás u 110. dílu mojí nekonečné série a to znamená, že bude safe. To znamená, že zase bude safe, čili zase v popisku videa najdete odkaz na úložku, kde si budete moci stáhnout můj safe a ten si stáhnout a zahrát si tady, čili to, co tady vidíte, to, co má teďka u sebe, to, co je tady postaveného nebo rozstaveného, když mu příklad dáme 3 farmy, tak to v tom saveu dostanete, teď jsem si to zálohoval a malinko se stěším tu hudbu a vlastně dnešní. No, takže dostanete ten save, už jsem měl na to několik lidí ptal, jestli dám save, myslím, že to bylo díl číslo 108, takže teďka, takže jsem mi odpovídal, že save je každý 10 díl, čili to znamená, že je teďka a já se teda pouštím stopky, dneska máme pátek, 16. října, teďka je 12:30 odpoledne a co v dnešním díle budeme dělat, tak v dnešním díle si půjdeme do Netheru, bude to takový odpočinkový díl. Tím, že je zase ten save, tak nechci dělat nic závratného nebo závažného v tomto světě, takže budeme vlastně, půjdeme do Netheru a tam, co tam, jo, už jen tam, zkusíme natěžit nějaký glowstone. Takže já se teďka skočím nahoru pro krumpáč se silktačem, štěstí nechci, chci silktač, ve mně rovnou padaly boky a při celkově se na to vybavíme, takže enchant, takže tady je silktač tady. Takže tohle si s dovolením uklidím a poprvé použijeme silkač. Ještě někdy jsem ho nepoužil, stejně jako tady, ty jsou tady, jsem enchantoval, ty doby jsem je nevyužil, takže poprvé použijeme silkač, ty jo. Takže, taky si vezmu nějaký perly. Kolik jich je? 1, 2, 3, 4 a nějaký, takže zhruba necelých 5 staků, já si vezmu takhle ještě. Takže mrnko mám, nástroje nějaký mám, buk mám, kdyby mě tam zase něco otravovalo a jdeme teda do Netheru a zkusíme natěžit nějaký glowstone, takže se můžete připravit. Co budeme těžit, asi ještě jedno něco mrknu, jestli, dobré, všechno. Tak, takže jdeme na to. V Netheru už jsem nebyl celkem dlouho, jako myslím takhle ve videu, takže mám to určitě na co těšit. Nic se tady nezměnilo. Dobré. O. A teď cesta nahoru k ní Gold Farmě, tam dneska nepůjdem, ale já přemýšlím, kde by tady bylo, tady mám pocit, že někde byly poblíž docela do Spoustonu, ale já si teďka musím spolehnout, kde to bylo. A tady to asi nebylo, to bylo, ježišmarja, takže všichni tady hrozně vadí, já teď možná někdo udělá minecartový vejta, takže všichni tady neskutečně vadí. Já přemýšlím, jak se mám dostat ty na druhou stranu tohohle, jsem moc nedomyslel, co? Teďka je tady vůbec něco, co by mě zajímalo? Jo, je tady něco, co by mě zajímalo, už to vidím, vidíte? Já nemám pokyn, čili já se stejně skočím pro bloky, že pokybuji, že tady nic, jasně, tady nic není. Čili já se skočím ještě do skalu pro bloky, nějaký vezmu a já nevím, popřejmě ještě nechci tady dostat, že já tady mám všechno už pro díky těm cestám zavarikádovaný, takže já moc možnosti, jak se dostat na druhou stranu není. Takže vidíte, bude to ještě sranda. Pravděpodobně se tam někde probodám skrz, ale pravděpodobně moc se mi to nechce dělat. A asi nebudu mít na výběr, co? Co chci, já chci šutry, takže to jsou kde? Jsou opatrové, určitě, jasně. Šutry jsou opatrové, čili nevím, proč jsem skákal dolů. Já jsem si se měl někdy tam na tu stěnu, už jsem to vymyslel, tam na tu stěnu dám takhle vždycky, když prostě přijdu, abych věděl, do jakého patra rovnou chci. Ježišmarja, co to zase je? Pryč. Oba. Plno. Už nejde otevřít? Jo, tady je bok, jasně. Počka, proč je tady bok? No jak vidíte, že i ty framey jsou vlastně zpátky, čili to minulý díl byl asi vážně nějaký bok jenom. Já si tady takhle beru nějaký šutry. Co takhle dost taky, to by teoreticky mělo stačit a jdeme na to. Jdeme zpátky, takže vlastně to je stí, a když mám soktař, tak by se nemělo zničit, ne? Tak by mě mělo vypadnout jako blok, co? Tady teoreticky, to nemusel být až takový problém, tam prostě probourám někde. Krav především jde. Jasně, na druhou stranu. Musíme chvilku počkat, než se nám to načte. Když jsem měl 4 FPSka. Kuňa ty FPSka neskáčou, mám 2. 1, 6, 7, 25, jde 8. Protože to skáče, když se na to podíváte. Aspoň těch 20 ať mám prostě.
A je to bude takhle, tak se ukáž. Se ukáž. Jo, vypadlo to výborně. Jo, a tohle je přesně to, čeho jsem se bál. No tak to je jackpot. Pak se zase probouráme zpátky, ale teďka to chci zavřít. Jo. Tohle je věc, se kterou jsem moc nepočítal, takže hop. Tady někde jsem měl myslím cestu, jo, tady je cesta dolů, takže... Ale výborně, no, natěžíme si nějaký kvarc přitom, když už tady jsme. Jasně, že mě bude padat orečko, to jsem zase nedomyslel s kvarcem. No co, si potom vytěžím, až budu doma. Čup. To je takové šíleně rychle, tady ten červený šuter. Kvarc, ale ten na tom stropě nechám, ale chci tohle, proto tady hodně nespasím. Abych to všechno zbytečně nekopal. Tam jsou potom ještě další. Tam jsou nějaký, takže ty okolo si myslím, že musím mít problém starost. A tohle se mi tady moc nelíbí, takže pozor. Tady to bude hodně nebezpečný, protože lava tady teče extrémně rychle. To tady stejně bude nebezpečný, čili tady to jsem tady ani nemusel stavět, protože já to musím ještě zabarikádovat stejně nahoře, takže to patrně. Tam nejsou bloky, ale to mám na ně položil. Jsou tady bloky. Hodně, kvarc. Kvarc, už kecám koukstvou. Tak pojď. Říkám, proto jsem si bral silkač, ač to prostě máme už takto rovnou bloky. A nemusím to ještě zbytečně skládat. Je to zbytečný. Vidíme nějaké ghoststony, kolik jich máme? 14. A když se chci pát tady na té straně, ještě se budu portovat na tu další. No. Jsem rád, že se spravili i ty FPSka. To mě těší. Kam teď chci? Máme nehodně kvarců, tyjo. Čekejte, kam já chci? Jo, tady? Tady, já viděl, že jsem tady ještě někde viděl v tom kopci kvart, takže... A byl to tenhle. Těžíme všechno, všechno chci, všechno bude moje. Co jsem to chtěl, jo, tady, tam jsou ty ghostony. Jú, tam je hub. Pojďte se těch hub, co tam je. Wow. Tamhle ty ne, ty jsou nad hlavou všechny, ale... Co je vůbec tamhle zase? Já ty nechám, ty jsou hlavy, ale tam jsem chtěl co, že musíme zpátky nahoru. Já jsem chtěl nějak tamhle dozadu, já se bojím, že tam tou perlou nedohodím a že umřu. A bojím se toho celkem slušně, takže... Čekejte, tamhle to je možná blíž takový... Krajně zajímavé, že tamhle ten prout, ale to je jedno. Ale pipen. Ahoj kámo, ty takhle mě nezabiješ, co? Ještě schodím. A to by stejně vám nic neudělal, že to je jedno. Tak pojď. A modlím se, ať tam dopadne. Uf. Pak jsem teďka měl strach. A to se i potom bude řešit až půl samozřejmě zpátky, což bude ještě větší problém. Že se házel tam, že... No, nevím, proč se potahám vodu. To nedru. Ještě radši dejte nedrým blokom, my stavíme na pol. Škoda, že tu nedru nejde položit, to bude všechno, by se dělalo mnohem jednodušší. Zároveň byste si taky mohli natěžit mrtě obsidian. A vytěžíme to. Škoda, že chtěl nějaký větší ložisko, jo. To jsou všechno takový, dalo by se říct, špunti. Dobré, kolik? 26. Kvarc samozřejmě bereme taky, když už tady takhle pěkně na nás čeká. Lagy. Čas ještě. Já se bojím, že to tady prokopu do té lávy. Přece jenom pochybu, že to bylo jenom jeden blok, ale mi to bylo mnohem víc hluboký. No? Bylo tam reálný nebezpečí té lávy. Přece jenom tady láva teče mnohem rychleji. Mm-hmm.
tady je kvarcu. By to by bylo glowstone. Jo, tady je hodně. Ale nebyl tam tady, ten byl tamhle. Výborně. Značí si vůbec nějak cestu? Můj big man. Tuším, že tady bych nekopal nahoru, tak se prokopu rovnou do toho svého metra, do té cesty. Já nechci chodit nikam daleko, abych si fakt potom našel cestu zpět. Já si tady takhle možná, když jsem ještě na začátku a trefím vodcu, tak si možná pro jistotu ukážu ještě takhle soutadit se. Dobrý, to bude stačit. Já jsem tady rozsvítil najednou. Tak pojď. Můj. Je, tak. Zrovna jsem chtěl skočit, ještě jsem neskočil, jinak bych asi spadl. Pojď. Pojď. OK, jdeme níž. Co to dole? Tam jsem to potom našel. Pigman. Nelíbí se mi, jak za mnou jdeš. Ale jsme to na mě na strany. A nekopat. A vy ho neřeknu tím klipáčem. To by mě asi nepoděkoval, co? Neber mi to. Můj glowstone. Fuj. Zaj Pigman. Můj glowstone. Ale jsem nahoře nic nenechal. A máme přesně. Sta glowstonu, přesně. Staka 40 kvarců. Pustý. Je, tady ještě. Takže máme staka jeden. Teďka přemýšlím, kam ty, tady to je všechno takový, tady jsme zdali, to je nějaký uzavřený hrozně. Tady skoro nikde nic není. Já bych třeba zkusil regulárně prostě kopat do stěny, tady ještě vezmu ten kvarc. Když jsem tady nahoře. Kam, jak tady prostě zkusil někde regulárně kopat do stěny. Jestli se třeba někam prokopu. Je to třeba neznám. Co jídlo, to je tady. Ano, co je tam ještě dovedu, ukažte mi to, hop. Ale je, tady jsou ty houby, na které jsme předtím koukali. Slyším gasta, to se mi moc nelíbí. Takovou ty lávy. Tady je ta cesta. Myslím, že někde tamhle v těch místech, aha. Dobrý zjištění tady to. A, logi. Tady to je nepříjemný, že to nám to loguje. V těchto místech. Jaký jsem tady úrovní? Já jsem nějak nízko, ne? 32. Počkej, já musím nějakou zeslabit, aby jste mě slyšeli dobře. Třeba takhle to bude stačit už. Snad. Já se tady prostě jako zkusím někde regulárně pokopat. Shooter. Co tady na mě nikde nic nevyteče, no. To jsem se přesně bál, že kopnu prostě do podlahy a zruším si to. Kde to jsem? Jo, tady to, no to jsem několikrát koukal, si pamatuju. Je! Yeah. No, toho přesně jsem se bál tohle. To je přesně ono. Je tam? Není tam, dobré. Je přesně to, čeho jsem se bál tady, že jo. Prostě kopání. To je nevýhoda v nedru tohleto. Šílená nevýhoda. Sem ho. Já chtěl tam někde dozadu. A tam to jít projít tamhle dozadu. Tam tam něco bude. Teoreticky jsem si tady mohl postavit most, ale... No, nemá to. Já potřebuji, já nechci přímo rovně, já chci někde tam, jak myslím. Čili jsem teďka spíš nejdřív šel do strany a potom teprve šel rovně. Samozřejmě tady riskuju, jak chci, že kdyby jsem pustil shift, tak jsem asi mrtvý. No, to bych možná přežil, že bych vyskočil nahoru, ale...
Nevím, jak je to hluboký, ukáž. No, já to nedošáhnu, to bude hodně hluboký tohleto. Ještě potřebuju... jo, ještě. Tam se mi zdá, že jsem viděl. Jsou tam, ale vypadá to, že jsou i celkem příhodně. Poletáme těch ohňů to typu, takže... Pigmení, ahoj. Vy se tam celkem v pasti, co? Když mám samozřejmě láva nevadí. Za mnou nic? Dobré. Máme ty a to jsou všechno už vysoko, sakra. No, hajka, jenom pojedeme tady. Takhle a tudy. No, výborně, tak šutr je pryč. No, když tak mám ještě ty červený šutry, takže to je jedno. Jak se to jmenuje? Kaček se jmenuješ? Nebrlek. Když tak mám ještě nebrlek. To je rychlost, co? Mám tady 60 FPS teďka aktuálně. Taková to schůlka vám skáče 59, 60, no. Už tam budu, výborně za chvilku. Za chvilku jsem tam. Vlak. Naštěstí jsem nespadnul, ale tak. Výborně jsme tu. Ahoj, Pigman. Tebe nechci to, protože bys mě ještě do té lávy schodil. A skočil bys tam za mnou, abys mě dodělal. Tady si hodíme asi perlu. Máme hodně kvarců, ale tam nejdu. A tam to je nad lávou. A tam někdo tam tu jsme přišli. No, to je ten most, jo. Tak co, a co pak je tu? To je tady ta zpomalovací divná hlína, jasně. Tady někde se neděl ten kvarc nahoře, takže já jdu sem nahoru, ale dáme je moje nether metro, výborně. Takže pořád máme šanci, že najdeme, o, tady je kvarcu. O, lala. Všechen bude můj. Jup. Tak je, a kope to, co nechce, aby to kopal. Pigme, nahoj, uhni. Uhni prase. Uhni prase, a nehůč. Uhni, říkám. Co je tam nahoru, mě to zajímá, co mě tak, co tam na mě čeká. Kde? Wow, tady to je velký, wow, tady je Ghoststone, počkej, tohle si udělám screen, to je pěkný. Je moc pěkný tohleto. Hop, skočil jsem to, paráda. Jsem přece parkour master. Ne, jak ten by určitě spadl. Slyším Gasta. Pravděpodobně se spavnu někde tady v těch místech, že tady to je hodně otevřený. Protože tyhle ty. Všechny je chci, všechny budou moje. Pojďte sem, Ghoststone. Hop. Všechny je chci, pojďte sem, hop. Všechno. Tak kolik jich máme? Výborně, dalších 30 jich tady bylo. Počkám, jsem tady chtěl vytvořit vlastně ten kvarc. Tyjo, tady to je fakt velký. Tyjo, tady to je velký. Ale tamhle je. Ahoj, kamarád. Vidíš mě? A vždycky, když vidím Gasta, tak se vybavím ten můj první svět, tak se tam hnedka umřel v tom pekle. Takže já Gasty nemám moc v lásce. Kamarád, vidíš mě? Aha. U té book? Jako tenkrát s těma i ten frame má v minulém díle, nebo se respawnul prostě. Oh, tady bych ači nekopal. No se prostě respawnul. Regulérně respawnul. Koněte slovo. To by si člověk byl mal jazyk akorát. Co jsem to chtěl? Tady vytěží ten kvarc, že on je takový blbý. A tady ten je třeba dobře umístěný. A my jsme dneska šli hlavně pro Ghoststone, takže já chci Ghoststone. Já chci Ghoststone, ale jiný než takhle na takovouhle lávu. Jinak ho je tady hodně, ale je všechny tak plbě, se bude třeba tady na nějaké vysoko. Tak prostě tady to všechno, hej. Tady se to dá dobře seká teďka. Nic, prostě tady budu objevovat.
Kurňa, proč to tady tak seká, tyjo, tady už jsem byl, jsem stavil to metro přece. Máme vzadu někde, tam. Vzadu za tím kopcem bude podle mě ta cesta. Hej! Musí se tady tak sekat? Jako já tady mám 12 FPS, jak je to normální. Občas ani to ne. No tak. Nelaguj. Proč to tak laguje, můžete mi to někdo vysvětlit? Z jakého nepochopitelného důvodu, jasně. Já byl u Gold Farmy. No. Nevím, jestli to pomohlo, teda mám 14. Stáváme vzadu na čítač, a chvilku počkám, až se to načte. Jestli se to načte. To my už máme nahráno 20 minut. Ještě jsem zatím nic neudělal. No a fakt podle stopek 2015 je na stopkách, takže... No tak... Laguj... To nemám rád, když laguješ. Slyšíš? Já mám prostě 12 FPS, jak to se nedá. O, ale tady to je dobrá plošina. Wow. No... to. Sakry zase bylo. Někde spadnul pigment, to chápu, ale kde? No tak. A ještě slyším za sebou takovou tu černou kostku. A nevidím ji. A slyším ji. Což se taky slyšel takový to divný čvachtání. Který je pro tu potvoru atypický. Ne! Multiplayerový lag, mě nepadají bloky. Aha, že mám 30 FPS, no to je dobrý, no. Hej! Mě prostě nepadají bloky, vidíte to? Já jsem prostě... Oh! To byl slušný lag teda. Sem, pod sem, se to zase lagne. No tak, no, prostě. To mě nepadají bloky. Ale mám prostě 30 FPS, nebo se takhle bugnu, nebo... Odbugni se! Ty já jsem tady seknutej! Mami! Já jsem se tu zasek, ani nekoukej. Bych ti opřál taky, no konečně. No, zase! Prostě... Jsou nějaký zabugovaný tady ty kostky, nebo já nevím. Chtěli jste to, dva takový bugy hnedka po sobě? What the fuck? Ne. Prosím, tady by se hodil Ghoston. Typiko. Tady radši nebyl, tady je hodně hlávy. Já chci Ghoston. Já chci Ghoston. Nebo ne, že chci Ghoston, já chci Ghoston nízko. No já tě kilometr nad hlavou. Prostě. Ale nízko? Tohle. Jde mi tam dolů peru. Tak, vytěžit. Houba, co roste na kvarcu, to je úplně normální. Přece. Ale já tu houbu nechci, čili já ji tady zase vyhodím. Počkal, vzal jsem tady ten? Nevzdal. I ten, co mi možná potom bude hodit jako stavební matraš, takže ty budu brát. Kam chci? Kam já teďka chci? Povězte mi to. Teď já nevím kam chci, to je na prd. Tady nechci. Ghast, kde pak jsi? Já bych tě rád zabil. Ať mám dneska aspoň něco, prostě, že jsem zabil Ghasta. Ty já přemýšlím kam teďka. Tady je všude láva prostě. Všude kam chci, tak je láva. Tady vezmu ještě tenhle ten kvác. A tady prostě nikde nic není v dálce. A to vidím celkem daleko. 8 čanků a prostě tady nikde nic není. No vidíte to. Kam tady má člověk jít? Možná vezmu šutr, zkusím se dostat tamhle, jestli tam třeba něco nebude hezčího. Zádu potom, tak po.
Čekat. Dopapat. Dobré. Půjčit šutr a jdeme. No, já jsem si sebou vzal miliardu perel a zatím jsem neimportoval ani těch, a těch jsem importoval někde tři. No, oni se třeba ještě budou hodit. A, došli šutry. A to jsem měl sebou dva staky, tak pojď. Berem tebe. Říkal jsem, že až někde jdou šutry, že využiju tady ten červený šutr. A taky že jo. A jak je to ještě daleko? Dobře, už tam budu. Ale se zádu načítá nějaká láva. No jako vypadá to pěkně, akorát by ten glowstone, prostě se podívejte jako, no ten glowstone je nedosažitelný. Tam je? Ne, já už myslím, že tam je jedna moje cesta, to byl nějaký ostrůvek. Ve vzduchu. A, jsem tu. Dorazil jsem do cíle. Výborně. Tam to zrovna nechtěl, chtěl jsem dát takhle a ten, no. To se mě dělá to srandu jako. Já tady vezu do takovýhle díry zase. Sem, pojď ho. O, tady je kvarcu. Wow. A glowstone, a zase nad lábou. Proč je ten glowstone všechny nad lábou? To není fér. Ne, počkat. Když jsem to náhodou prokopal, tak... co mi propadnu. No, hodně nemilé. Lakomí, Kamile. Hop, hop. A zase jsem někam zapát. Jú, tady je pigmenů. Ahoj, chlapci, já vám to tady vyčoruju s dovolením. Prosím, nenaštvěte se za to na mě. Těžím kvarce, těžím. Všechny si je vytěžím. Co to melu, nevím. A ví no. Ne! Do prdele, to jsem přesně věděl. Ne! Hej, já to musím prostě hodit na te... Počkejte. No, a ještě tam přišlo o vodu, no to je fakt dobrý. Já jsem že aspoň celá tu chvilku zůstane a vědně to uhasnilo. Protože jsem to právě položil na ten blok přímo pod sebe. A ono prostě hnedka zmizí, to není fér. A je nespravedlivý. Tenhle glowstone nechci, tam bych zaučel. A tamhle dozadu nevím, jestli bych dohodil pervou. A ještě tady se Shingasta, no to je dobré. A máme dozadu něco, tam to... No je teoreticky ten glowstone, ale... No i když... To je na tom nejlíp zatím. Máme ten můj první most. No první ten druhý vlastně. Počkejte, tam je, jestli bych tam dohodil nebo ne, já to radši nebudu riskovat. Mám tě si teďka jaký jsem musel přehodit kousíček a stejně jsem se trefil do toho posledního lávového políčka. Takže radši ne, to si radši teďka třeba kousíček postavíme most a hodit to až z toho mostu. OK, jeden z toho mě došlo, ale jdeme na další. Káš teďka, a já jdu úplně mimo. A tady nebudu kopat, protože při neštěstí jsem se... No, kopat stavě, protože při neštěstí jsem se to postavil akorát do té láby, aby jsem stoupnul. Takže to ne. Vlak! A je zvláštní, teďka jsem měl třeba 80 FPS, tak zase. Až to je ta voda. A radši se to malinko ještě postavíme tam tím směrem. A chci jít jistotu prostě, že nikam nezaučím, ukažte. Jinak tady asi není nic moc, co by mě zajímalo. Se pojďte teďka tady třeba tohle kvartu v tomhle místě. A prostě nedostažitelný. Jo, mi tu už poušny. Tak si tady vypiju několik poušnů, je mi jedno, jestli tu paru bych hodil do lávy nebo ne. A bohužel poušny ještě nemám. Ale taky už se někdy zase v nejbližší době budeme věnovat. Tak jo, jak bych to mohl dohodit, tak pojď. Dobře, jsem tu.
Dokonce jsem to jeho dost přehodil. Nebo kde jsem to skončil? Kde jsem to stavěl, ten most tam? Počkejte. To tu nechci. Dobré, a je můj. Bez ztráty na srdíčkách. A je tu něco, co jsem chtěl, proč jsem vůbec šel jsem dozadu. Jak to mi to někdo říct, či tady nic není? Já mluvím za chvilku, fuj, já jsem se lekl. Máš se do něj chtěl už taknout, co to nevím, mě zase vyskočil, že to zabiju. Ještě jsem to neudělal. No bych tady asi hodně rychle skončil. Přece jenom víc mě baví je provokovat, když stojí v Gold Farmě a připravený a pistony už jenom odpočítávají poslední bloky. Ten časovač u těch pistů, než je to zabije. To mě přece jenom baví víc, než takhle. Tady by to bylo asi obráceně, že oni by se nafarmili na mě. Tak diamantový věci, šmejdi. Pojď. Máme všechno. Jú, malinký. Chceš ještě větší sluně než ty velký. Máč. Já ho tě trefím šípem a... Máš mi... Po ptákách. V tom případě spíš po ptáčkách. Je, tady poteče láva, ale já to bourat nebudu. Možná, kdybych byl v kreativu, tak to probořím, ale... Tyjo, tady nic není. Tam bych teoreticky pernu dohodil, tam má to co? Tak počkejte, já si ji tam hodím. Aha, to tak to můžu hodit jenom sem takhle dolů. Tam si nějak poradím dole. Ukáž. Říkám, že si nějak poradím. Výborně, jak to ani nemusím házet peru, protože tady si zase poradíme, sledujte. Aha, tady něco je, počkejte. Dozadu je, co tady je? Co tady je, aha, nic moc. Hop. Hop. Ten kvarc nechám, že ten je stejně u lávy. Já tady prostě nikdy nic není, kolik máme ghost? No tak jako nějaký ghost tour mám, ne, že? Co se dá říct, a tamhle ten si budu chtít vytěžit. Nejdeš, tam se taky byla to debilní lávo. Co je tam vzadu? Oheň. Já si nepřijel, že jsem prostě nějak celkově nízko, že já bych možná měl jít vejš, někde třeba... Tady nic není, tady není víc patrový. Tady prostě jenom tady to jedno patro a pak láva. Tam asi nedohodím, co toho se musím stavět most. Mě nebaví furt tady stavět ty mosty. A potom zpátky si nám zase port na souřadnice. Potom průzkumu na to nějaký hejty nebyly, takže si to potom dáme port na ty souřadnice, které ještě jsem si předtím ukázal do toho videa. Jejka nejenom, že už bych asi cestu zpátky našel. A ani by mě to nebavilo to hledat. A nějak by jsem se domů dostat musel. Nechci končit v peklece a se končit na míra zhledně. Co? A tam už hodím pernou. Pozor. Víte, říkal jsem to. Teď jsem dohodíme. Pojď, já tebe chci, ty jsi ještě můj. A... Je můj, já jsem to říkal. A tady to chci zničit. Nesedělo mi to tam a... Tohle se chci zbavit těch hub. Přece jenom říkám, huby nepotřebují. Na co mi jsou houby, když mám kravý maso. A ještě abych na to musel plejtovat nějakou líně. Já tady zase nikde nic není, tyjo. Proč já vždycky jdu do míst, kde nic není? Přemýšlím, jestli se spíš neměl jít někam jakoby k nether pevnosti. Jestli třeba tam by toho nebylo víc, toho glowstoneu. Nevím, tyjo. Někdy můžeme zkusit jít jakoby na druhou stranu k té pevnosti. Kdy tady toho moc není tímhle směrem.
jak jsme zjistili. Tamhle vlastně byl ten glowstone, co? Tam jsem chtěl jít vlastně. Tak jo, jdem tam. To vypadá, že se tady tudy možná dostaneme. Tak pozor. Zavřít. Ucpotí kohoutek. A, odteč. Nebavíš mě. Víč. Ale jakože jsi to musel spálit, to asi taky ne. Ten blok. Sem. Ty jsem po typu že mýho inventáře. Schválně nebo mě zajímá, jaký bychom souřadit, co ukáž? Si myslím, že už nějakých 200-300 bloků od ty, od toho mýho nethermetra sem, tak. Byl zase most stavět, chutil tady stavět mosty samý. Tohle nethermetro je v podstatě taky jenom most. Okej, okay, nahoru. Ta lava furt teče. Zatím, když jsem to zavřel před takovou dobou. Sem, jsem se netrefil zase. Asi kávo, jdeme. Nebo ten glowstone tady. No to se mi snad zdá, musí tam prostě být ta lava, nemůžete... Nebo ten glowstone být o 3 bloky dál, že jo? Aby prostě byl celý nad pevninou. Ne, on prostě musí tak začít nad lávou. No a vezmeme tady ten kvarc, co tu je. Pojď, hop. Dobrá rychlost, co? Stejně jestli to znamená, to já taky ne. Glowstone, glowstone. Tady musíme prostě nějakou plošinu nebo něco prostě. Jako tenhle ten glowstone chci. Jsme dlouho žádný glowstone asi nenatěží. Dobré, tady to takhle spojíme dozadu, tak pojď. A to jenom vyplníme, když jsem to zvědavej čím, protože toho už moc nemám. Kvarcem bych to mohl vyplnit, těch mám dost. No a ještě tím akorát plejtvám, vidíte to prostě, to by se nebyl já. Mám toho málo a ještě s tím stejně plejtvám, tak pojď sem. Já se to prostě nebudu párat, aby půstaku, to není stačit. Na vyplnění takový malý mezírky. Tam si postavíme souk nahoru. Vytěžíme glowstone a půjdeme. A plošina tady hordy zůstane, aspoň bude památka po tom, že jsme tady byli. Tak pojď. Ježiši. To zase mě děláte srandu, ne? Takže tady to můžu zase skopnout. Postavit to znova. Jsem zbytečně dva bloky vypotřeboval, díky miskliku. No i tak je to nevystačí. A co půjde, to vytěžíme. A já to chci všechno, že si skočíme. Teď tady položíme nějaký blok. Dobrý, nepadá to do ty lávy. Žádnou stone, hop. Vážný stavit takhle svou vzovou stone. Vypadá to? Dobrý, nepadá. Třeba, aby ty krajní tam nenapadaly, tím, že já to chci všechno, že a dobrý nenapadal. Vyzkoušel jsem ten úplně krajní a spadnul tam. Stejně jako tyhle ty ne. Takže to je dobrý, odhadnul jsem tu plošinu, dobře. Tyba. To tady radši nechal. Při štěstí by byl lák, prokopal jsem se a tady podle mě pod tím už je jenom láva. Pod tím blokem ukáž. A i zkusil odkopnout tebe. Není tam láva. Takže kolik toho máme? Výborně. Vlast taky. Glowstone už to zaokrouhlím. To se hodí. To už je pěkný. To už je pěkný množství. Přes 120 glowstone. 129. 129 glowstone. To je hezký. Já už jsem spokojený. V plánu jsem měl natěžit zhruba nějak tak stak a půl. Takže máme dva staky, což je pěkný. Což předčilo moje očekávání. A kam bych chtěl teďka? Tady je takový pěkný glowstone. Ukáž? No. Vezmeme tebe. Ježišmarja, kam jsem se zapadl? No jíst. No a prosím, uhasíme tuhle blbost.
A to malinko rozšíříme to, ten kraj. No, prostě to bude stačit a postavíme si slou. A těžíme. Sice ho tady není moc, ale i tenhle ten drtek se bude hodit někdy na design třeba. Pojď, stěžíme všechno, všechno pozbíráme. Ještě něco, někde. Vypadá to, že ne. Vlastně další 14 tady bylo. Kam bych chtěl? Tamhle nahoru třeba, co tam je vůbec nahoře? Já jsem byl tam, ale tamhle nahoře jsem nebyl, co? Tak tam půjdeme ještě. Bál jsem se, aby to tam, tam nedolítne. Pak mě teďka zatrnulo. A dobrý. Naštěstí nám bylo takový to mezi patro. Kam teďka, když jsem potřeba nahoru nějak. Já jsem malinko slabým, počkejte. Music. Teď stáhneme třeba na 20, no, prostě ta lepší. Teď mě odlehli uši. Dáme ten. No ten je zase nad hlavou, když se prostě podíváte. Sice kousek, ale je prostě nad hlavou zase. Ty vole. Může nějak to běhl do té strany, jak jsem šel. No či už dřívši. Já vím, kam se prokopu. A jsme nahoře někde. Chce nevím kde, ale někde jsme určitě. No, výborně. Pojďte se prostě zase nad hlavou, tyjo. A proč se zase se ho chcám, když tady nic není? No, aspoň vezmu ten kvart, co to je. Tady ten plně bude už nad tírou, ne? Ne, to se děje. Co čekali tady, když odkopnu ten kvart, že se prokopu do spodního patra. Jo, tam dole jsme teďka byli, tam byl ten ghostov. Tam jsme to vlastně dole zarovnávali, takže OK. Přesně se šel jsem, když tady nikde zase nic není. No nic, máme nahráno 41 minut, já se asi vrátím zpátky, ale udělám malinký IK, zjistím si souřadnice, portnu se na ně a vrátíme se zpátky. Do klasického světa, tady to ještě pozhasíme, vezmu si ten kvarc. Kaš, kvarc. Tak jo, čo jedí, já teďka udělám malinký kaut, zjistím si, mám se na video, zjistím si, jaký máme, jaký jsou ty souřadnice teda tam, kde jsem si je ukazoval v tom videu a teoreticky by to myslím mělo být někde tam tím směrem, ale nechci se tam jít, čili za momentík jsem tu. Tak jo, jsem zpátky, mám teda ty souřadnice, ještě říkám, že jsem si je ukázal, tak jo, čili to máme 68 a 69. Y je 40 a Z je 73. Tak, načítá se, načítá. No. Jo, a takhle jsem předtím koukal, jsem se tady takhle ukazoval. Takhle nějak byl předtím ten pohled, že OK. Koukám, že tady to dokonce 39, tak tady proč tam předtím nahlásil 4. Možná jsem stál tady. Jo, tady takhle jsem stál. No, dobré. To je jedno. Sloup tu necháme a... Vím, že se musíme teďka vydat tamhle přesto, takže... Řeším, jak jsem se sem předtím dostal, já jsem se vlastně hodil sem perlu, co? Vím, že teďka to je celkem problém. S perlou, protože tamhle to je celkem... Čekejte. Co jít sem tady takhle k těm houbám? Co je to malinko seká, teda? Ale co jít sem mohl hodit, zkusit hodit perlu táma? Říkám, těch perl jsem si bral zbytečně moc. A těch 12 chci vyportovat, tak pojď. Výborně. Tak jo. A říkám, to video mělo teda 43 minut, takže nejvyšší čas to zase pro dnešek ukončit. Jo, a tady si musíme vlastně prokopat. Pojď tudy. Prokopeme se tady tudy. Tohle to je myslím cesta do pouště. Jo, to bude cesta do pouště, jak pojď. Takže. Listí. A. Sleby. Jo, si říkal, že to tady je fialový hlavu, to je vlastně porta. Jo, je to cesta do pouště, vidím píse. Tak jo. Čili... Už to pro dnešní video opravdu všechno.
Já se to uklidím za kamerou, natěžili jsme tady se, si to vezmu jak nějaký nedrlek, ten tady tak můžeme teďka ještě skočit přepálit, ale máme tady už hodně kvarců, to se mi líbí, ten kvarc. Tak to prostě ty ghoststony, takže máme nějaký ghoststony, puste a tohle. Počkejte, já se tady naberu ještě tu vodu a udělám si tohle všeho screen. Co se dneska natěžil, ten screen dám zase ještě tak na Facebook teďka. Jakmile dám renderovat video. Tak dva. To jako screen neudělá. No to se ne... Já teď se zmáčkuje, já jsem předtím možná zmáčkuje v 3. Tak jo, takže to bychom měli. Že to úplně ukončit tenhle díl. Teda. Perly si dám do inventáře. A ok, ukončíme to. Tak jo. Jsem rád, že je den, jsem čekal, že bude noc. Vždycky již takové zespekláky noc. Takže jsem rád, že byl den zrovna. Nebo že je den. A ještě nějakou chvíli dokonce i bude. Tak, takže to ukončíme. Tohle video. Tak jo, děkuji, jak já to tam pro dnešek ukončím, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, dneska jsme sice nedělali nic závratního, ale dělali jsme takový odpočinkový díl, tady ještě teda to je 110. takže to jsme tady všechno natěžili, já to ještě jednou zrekapitulu, takže máme tady nějaký 6 a 3 čtvrtě staků Nether Quartz Ore a nějaký 2 a zhruba čtvrt staků Glowstone a tady nějaký stack a jeden Netherracku, perly teda ty jsem dneska skoro nevyužil, nějaký 12 jsem vyportoval, takže se teda nepočítá, tady se o tom uklidíme krumpa, zase si vezmeme to štěstí a já se s vámi teda budeme koučím, děkuji vám ještě jednou za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte navštívit moje Facebook stránky na adrese www.facebook.com/videa a to už teda pro dnešní díl bude opravdu všechno, já se s vámi, já vám ještě jednou poděkuji za shlídnutí a zase někdy ahoj.